damn phones. Babylon can't crack the code. Used to sip out styrofoam. Takže čau lidi, my vás vítáme u 7. epizody a já vás taky vítám. A tenku můžeme vidět hořící kostel, co znamená, zapálili nám zrovna otce Martina. Jsi takový píčus, vole! Tak to myslíš, že víc. Co tam je? Ty pičo. Jo! Co si tu epizodu neznám? Petře, ty zaspíšel co? Já vím, že tady budou akorát... Počkej, jako to už... No, co tam bude? Ne, to si hezky nechám jenom pro sebe. Ale to se nelekneš, to nevíde. O cože ho letnu? O cože nebudu vědět, o co go, protože... Ukládám! Začne to být dobrý. Že bychom byli už tak daleko. Hej, blbost, tomu nevěřím. Hajzl baba! To byla hajzl baba. Tvoje mama? Jsme tak daleko? Asi jo, jinak omlouvám se za ty frame dropy, bohužel mi v poslední době zlobí notes, tak nevím. Co to kurva? No, neříkej. Prosím, můžu. Mě to tak zabavu. Mr. Park! How the fuck are you still alive? Let's... make a deal? You help me? No one can know! What? No one! Oh my god! Fuck out of here! How did you get out? No! No! Not me! No! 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 Jako... strzli? Jo, strzli. Jako... neříkej mi, že to... To je konec a otázky, že? Aha. Jop. No tak... co jako teď? Konec? Jo, to je konec. Mr. Parku... ne, Mr. Park, já nevím, jak ho chci jmenovat, ten bičus, ale prostě... my tam dokulháme samozřejmě a... to je slavný vjezd. No ano, a to je... dáme a pánové vše? Máš jednou do auta. Sedím do auta a odjíždíme pryč z toho... psychiatrické léčebna. Tady můžete vidět v dáli. Kdo? Jo. Borek. Tak tohle to teda hodně krásně. Myslel jsem, že to teda bude další. Zjistil jsem teda, že hraje asi o celou hodinku kratší. Pokud... je to asi o hodinku kratší,
ta hra než původně měla být, takže to se všem omlouváme. But our ends are twitching and malicious corporate paranoics of resources you're too moral to imagine. You want to be the target. Anyone you care about, your wife, your child, there'll be nothing to nerve off but ways to hurt you. I need you to understand that you will do irrevocable damage to the company. You might even get close to something like justice. But once you click upload, your life is over. Everyone you love is fucked. A já jsem mluvil, že do toho tady kecám, z toho, jak oni tady, jenom tady vypráví. Ten, kdo zemřel, tak to byl asi Markov, toho všeckého. A my to pošlem do piče. A tím oficiálně končíme sérii Outlast The Whistleblower. To byl nejzapidelnější díl, který jsem dělal. Léko jsem pěch. Hned na začátku. Hned na začátku. Jinak bych se zvolil jako něco. Aspoň něco. Takže teda vidíme se další série z nějaké další horovky, ovšem teď už jenom čekáme na podzim 2016. Můžeme pokračovat a u nás? Typu tak, že v listopadu to až vyjde, konec listopadu. Prosím, neznamá to se první díl, ale. No, a uvidíme se u Outlast 2, kdy doufáme, že do měsíce zjistíme, co měl znamenat trailer. Co měl znamenat, jestli to mělo znamenat jakože vážné odpálení otce Martina, nebo jestli to má nějakou souvislost s minulým dílem, nebo ne. Rozhodně teorie už takové jsou, je mnohem více teorií. My se teda s váma loučíme pro tuhle sérii a pro tohle video a uvidíme se nějakého dalšího videa u další série. No, tak.